This conference will now be recorded. Dnešní webinář je pro mě trošičku speciální v tom, protože já primárně přednáším v rámci vzdělávání a dneska vlastně je to primárně pro rozvíjející se oddíly nebo oddíly, který usilují o to, aby příští rok byly v modré skupině. Já i vzhledem k tomu, že pracuji vlastně v českém florbale, tak zároveň jsem se podílel na budování florbalového oddílu v Kutné Hoře, kde vlastně dneska působím už jako předseda, nic v oddíle netrénuju a v podstatě jenom ten klub společně s pětičleným výkonným výborem řídím. Dneska vlastně jsem full-time pracovník českého florbalu, po Markovi Chlumským jsem převzal hlavního metodika a věnuju se teda primárně vzdělávání. Do června 2020 jsem ještě částečně pracoval jako učitel na základní škole a tuhle práci jsem musel ukončit, protože jsem to prostě časově nestíhal. Tak, co se týče semináře, máme za sebou nějaký krátký úvod. Předpokládám, že s tím webinářem bychom se měli vejít do nějakých 90 minut. Pokud bude jakýkoliv dotaz, budu rád, když se budete ptát rovnou. Pokud něco špatně vysvětlím, nebo je potřeba něco dovysvětlit, klidně to do mě sypte. Jsem tady pro vás vlastně a jsem tady od toho. Jak to vlastně všechno jako vzniklo? Já jsem do florbalu přišel někdy okolo roku 2006, kdy jsem trénoval na základní škole, nebo trénoval. Chodil jsem si s dětma zahrát florbal, vznikl z toho nějaký kroužek. A k tomu florbalu jsem vlastně přešel z fotbalu, kdy to prostředí pro mě fotbalový bylo naprosto jako neprůhodný, špinavý, když to řeknu opravdu jako tvrdě. A poslední kapkou vlastně pro mě bylo, že moji spoluhráči prodali zápas. To bylo vlastně poslední jako kapka, kdy jsem vlastně z toho fotbalu odešel. Ten florbal si mě získal tím, že i dneska po těch nějakých 14 letech můžu s klidným svědomím říct, že v momentě, kdy jsem odtrénoval x jako zápasů, tak se mi v tom florbalu nestalo, že by mě někde jako zaříz někdo nějaký rozhodčí nebo mě někdo poškodil. Nebo že bych jel někam do města, do nějakého vedlejšího a věděl, že se tam nedostanu za půlku a nemůžu vyhrát. Takže z tohohle jsem vlastně jako ten florbal byl v tomhle tom pro mě jako neskažený, to prostředí bylo hrozně otevřený, nadšený a já jsem postupně zjistil, že v Kutné Hoře je nějaký florbalový oddíl a první, co mi samozřejmě nabídli, tak všichni jako řešili chlapy, dospělí, výkladní skříň, jo. Takže jsem první sezonu nějakým způsobem trénoval muže. Na rovinu říkám, i po těch letech pořád ta dospělá složka mě úplně jako nenaplňuje. Když jsem třeba působil v superodgovém oddíle, tak to není to, co bych chtěl dělat. A primárně směřuju na děti. A když jsem se jich vlastně po sezóně ptal, co jako s klubem zamýšlej, tak jediná jako odpověď v podstatě těch kluků, který kolem se toho v oddílu pohyboval, tak bylo postoupit jako vejš a zajímali je v podstatě jenom chlapy. Já jsem říkal, dobrý, hele, já tady s váma zůstanu, budu, ale co kdyby jsme začali dělat děti? Nemyslím jako s manželkou nebo s nějakou paní, ale jakoby věnovat se dětem, začít trénovat děti a vlastně v Kutné Hoře postupně začaly vznikat mládežnické družstva. Tady nějaký sen, který jsme měli před těma 12 lety a že se staneme největším sportovním klubem ve městě, že budeme mít vlastní sportovní halu, protože v Kutné Hoře nic takového nebylo. V podstatě trénovali jsme v Biosce, já nevím, jestli máte možnost někde ve vašem okolí nebo přímo ve vašem městě, to jsou ty univerzální haly, co byly montované před revolucí, nemají regulární rozměry, mají nějakých 38 na 16,
a jsou všechny stejný. A to byla jediná hala, kterou jsme měli, navíc jsme neměli ani jako vhodné podmínky, ani vhodné časy, nebyly mantinely. Všechno tohle to jsme si museli jako vybudovat a projít. Takže možná to budu říkat několikrát dneska za ten večer, tak se to nestane se, ta změna se nestane přes noc. Všechno to má nějaký svý jako období, co a jak dlouho trvá. Tak. V Kutné Hoře oddíl vzniknul v roce 2003. Zajímavý je, že původně vzniknul s dvěma mládežnickýma družstvama, ale postupně vlastně v roce 2004 měli tři družstva založení muži, ale postupně se do toho roku 2008 zase z toho vyprofilovali pouze muži. Co byla obrovská zkušenost, tak vlastně v roce 2008 náš oddíl vstupuje do sportovního molochu tady v Kutní Hoře, to je SKP, Sportovní klub Policie Olympia Kutná Hora, který združoval dalších x sportů, to znamená od atletiky přes stolní tenis, moderní pětiboj, judisti, karatisti a tak dále. A ten florbal tam byl jeden jako z mnoha. Ze začátku to byla jako výhoda, protože vlastně tenhle ten oddíl obrovský se skupení těch více sportovních jako odvětví to zaštítil a poskytl vlastně jako ochranu ruku záštitu nad tím florbalem, takže jsme nemuseli řešit takové ty věci jako stanovy, založení oddílu a tyhle ty jako věci, kterými jste si některý z vás museli jako projít a to. Samozřejmě v momentě, kdy jsme začali růst, tak se pro nás tenhle ten moloch stal jako obrovskou brzdou, která pro nás byla naprosto neprůhledná. Jakákoliv změna, něco jako pro nás udělat, byl obrovský problém, protože do toho vstupovalo spoustu zájmů. Takže dneska to hodnotím jako nejlepší možný řešení, že po těch 6 letech my jsme vlastně tenhle ten moloch opustili, založili jsme si vlastní oddíl, kde FBC Kutná Hora je dneska pouze a pouze jenom florbal. Zase, sice jsme museli projít tím, co bychom možná v roce 2008 nezvládli, neměli bychom na právníka, neměli bychom na tyhle ty věci, když dneska ty stanovy se dají najít univerzální. A já vždycky, když něco dělám, tak to dělám pořádně, takže jsem to vždycky s někým konzultoval, pak už jsme měli ty kontakty a tohleto. Obrovskou pomoc v tomhle tom jsme měli i z matričního úseku od Kuby Furmánka, který v té době vlastně pomáhal s tou transformací spoustě dalších oddílů, takže ty jeho rady byly jako neocenitelné a pokud dneska třeba potřebujete řešit cokoliv GDPR a k těmhle těm věcem, tak vám rozhodně doporučuji tomu Kubovi na tu matriku zavolat. Nestalo se mi, že by nebyl jako ochotný nebo neměl nějaký způsob nebo aspoň možnost na někoho odkázat a pomoct vám v této jako problematice. Postupně se vlastně do toho nabalovaly milníky jako první dívčí družstvo žen. Až vlastně v roce 2016 jsme dosáhli plné struktury mužích. Pokud někdo tady v tom florbale působí díl než já, tak dřív plná struktura znamenalo něco jiného než dneska. Dneska vlastně to znamená, že musíte mít kategorie od přípravek po muže, přes elevy, mladší žáky, starší žáky, dřív to tak být nemuselo. Co se nám obrovsky povedlo a o čem budu mluvit později, takže trošku spoileruju, v roce 2018 nám otevřeli halu. Letos nám dokonce otevřeli druhou. A minulý rok, v roce 2019, jsme vstoupili do programu podpory do modré skupiny a vlastně náš oddíl má prvního zaměstnance, ke kterému se taky dostanu. Takhle v rychlosti ty milníky a ta historie toho oddílu, je to pro vás srozumitelný? Ten, kdo má zaplou kameru, třeba ukažte jako buď ne, nebo jo, v pohodě. Děkuju. Tak. Tady jsou nějaké další věci, které já za chvíli rozvedu podrobněji a budu o nich mluvit. Tak. Co je asi vždycky důležitý obrovsky v
tom rozvoji toho oddílu jsou zdroje. Když vlastně začínáte budovat ten oddíl, tak většinou to začíná nějaká parta nadšenců, který chtějí něco dělat a ze začátku vlastně všechno dělají jako své pomocí, zadarmo a tak dále. A zcela na rovinu říkám, že mě to vlastně nějakých prvních 8 let nevadilo, neměl jsem rodinu, neměl jsem děti, měl jsem, jestli je někdo učitel, tak se ho snad nedotknu, ale jako učitel jsem měl spoustu volného času, takže po těch odpolednech jsem měl možnost a o těch víkendech se vlastně v podstatě cizím dětem a tomu oddílu jakoby věnovat. Ale na začátku ty zdroje vlastně byly jenom jedny a to byly členské příspěvky. Fungovalo to v podstatě úplně amatérsky a to tak, že jsme si spočítali. Máme jedno družstvo, dvě družstva, trénujeme dvakrát týdně, hala stojí tolik, budeme dvakrát pořádat turnaj, to nás bude stát tolik. Teď jsme si to sečetli, říkáme, je potřeba mít rozpočet, trénujeme od září, soutěž skončí na konci března nebo na začátku dubna, takže pak už netrénujeme, na to nebudeme peníze. Z toho jsme si spočítali, kolik my potřebujeme vybrat na těch příspěvcích. Takhle to jako dlouhodobě nešlo dělat, pak se mohlo stát, nebo i v tom prvním roce se třeba stalo, že 3-4 lidi se na to vykašlali a vy jste měli vydělených, a nevím, ať se nám to hezky jako počítá, 50 tisíc rozdělit mezi 25 lidí, takže bylo potřeba vybrat 2 tisíce. A když vám 4-5 lidí skončilo, tak najednou vám chybělo 10 tisíc v rozpočtu. Jo. Takže to byly jako občas jako krušní začátky. Navíc my jsme vůbec neviděli do toho financování toho SKP Olympia Kutná Hora, kterého jsme byli součástí. Takže se nám pak jako dělo, že třeba v únoru na nás ten předseda řval toho SKP Olympia, že už nám došly jako peníze. My jsme samozřejmě zase jako argumentovali, že to máme spočítaný, že ne. Nikdy jsme se jako nedobrali výsledku, takže to bylo opravdu jako těžký. A personálně to stálo na třech nadšencích. Jeden jsem byl vlastně jakoby já, který postupně začínal trénovat všechny kategorie, které se nám jako rozbíhaly, takže pak možná asi to zase budete některý z vás znát, když trénujete 3-4 kategorie, tak pak už se mi třeba v březnu křížily nohy na prsty na nohou, protože už jsem do té haly prostě nechtěl, už jsem prostě toho florbalu měl nad hlavu, ale nějak to. Obrovská výhoda byla, že na začátku jsme měli strašně poctivýho člověka, který měl firmu na bezpečnost práce a ten dělal toho sekretáře, takže on opravdu poctivě věděl, co všechno nám zaštiťuje Unie, co všechno máme za povinnosti. V tomhle tom nebyl žádný problém. Pak jsme měli vedoucího družstev, to byl další jako nadšenec, který zase jako byl schopný zorganizovat odjezdy aut na turnaje a tak dále. A pak jsem ten třetí nadšenec jsem byl já, který vlastně jako trénoval. Takže ten oddíl vlastně stál na základě tady na těch jako třech lidech. A to se postupně jako samozřejmě měnilo. Jak jsem říkal, kluci primárně zajímalo Ačko, já jsem říkal, hele, musíme se zaměřit na mládež, s tím už souvisí to, že musíme začít spolupracovat se školama, nutná podpora vedení škol, nutná podpora města, spolupráce, další sportovní oddíly. Jo? A zase to má tu návaznost, že v momentě, kdy jsme začali řešit děti, tak jsme začali jsme řešit nějakým způsobem nábory. Dokonce v našem oddíle byly takový názory, že nábory budeme dělat stylem výběru, že si ty děti budeme jako vybírat, že půjdeme do škol a že vlastně uděláme nějakou jako testovou baterii a kdo ji nesplní, tak nemůže vstoupit do našeho oddílu. Jo, takže i takovýhle jako názory se tam objevovaly. Naopak my jsme říkali, ten floorball začínáme, prostě musíme být otevřený, nebo za mě můj názor, že musíme být otevřený pro všechny. Pro všechny děti, které mají vlastně jako chuť
chuť se hejbat a sportovat. To trvá teda zaplať pánbu do dneška. Samozřejmě s tou velikostí máme dneska úplně jiné možnosti, jak se těm dětem věnovat. Ale v momentě, kdy jsme zřídili starší žáky, tak regulérně nám tam trénovali děti rozdílné výkonnosti, rozdílné úrovně, rozdílný jako tělesných konstitucí a tak dále. To se do toho všechno, do kvality toho tréninku pomíhalo. Samozřejmě kvůli tomu nám spousta dětí jako končila. Naopak byla tam celkem velká, nebo jsem řekl špatně, byla tam celkem velká fluktuace, kdy spousta dětí přicházela, spousta dětí zase skončila, protože z těch jiných sportů byly zvyklí na něco jiného. Ten první nával, kdy jsme vznikali jedna kategorie mládežnická, byly to starší žáci, tak ty školy jsme úplně tolik jako nepotřebovali. V podstatě se pozbíralo 10 dětí Pokutní hoře nebo 12 a nějakým způsobem to začalo jako vznikat. Samozřejmě postupně, jak my jsme rostli, říkali jsme si, hele, příští rok by bylo fajn založit další kategorii, jo, takže pak vznikaly mladší žáci, takže jsme se potřebovali dostat do těch škol a samozřejmě velká výhoda byla to, že jsem byl tělocvikář, že všechny ty ostatní kolegy v Kutní hoře, protože ve Kutní hoře jsou 4 základní školy, znám, takže nějakým způsobem nám to umožnilo první krok k tomu náboru nebo první krok k té spolupráci s tou školou. Ale samozřejmě zase, jak jsme rostli, tak jsme si uvědomovali, že už nestačí jenom jako se domluvit s těma tělocvikářema, že by to rádo vědělo to vedení, že by to vedení nějakým způsobem i z naší strany o tom mělo být jako informovaný a tak dále. Takže bylo potřeba se dostat na ty ředitele těch škol, na to vedení nebo těch zástupců, který měl na starosti sport. To zase bylo třeba další 2 roky, než jsme se jako dokázali navázat na to vedení těch škol a oni nás začali brát jako partnery, jako sport, který vlastně jako nabízí těm školám další jako možnosti a těm dětem. Jo? V momentě, kdy jste chtěli nějakým způsobem ovlivňovat i ty ředitele škol, měli na ně jako nějaký, neříkám páky, ale aby to začalo fungovat jak ze spoda, tak ze zhora, tak bylo nutné se propojit s městem. To jsme samozřejmě v té době jako vůbec netušili, že existuje nějaká sportovní komise města, že existuje nějaký jako referent sportu. V tomhle to byl jako těžký punk, když to řeknu takhle. A samozřejmě poslední krok, spolupráce s dalšíma sportovníma oddílama ve městě. V roce 2008 pro mě jako naprosto nepředstavitelný, protože buď nás brali jako, vůbec jako nebrali jako partnera, nebo nás brali tak, že jim krademe děti a co jako po nich vlastně jako chceme. Jo. Takže tímhletím vším jsme se museli jako postupně prokousat. Tady je nějaká jako ta posloupnost, jak jsme ji šli a já se postupně dostanu k tomu, jak jsme tomu dopracovali. Dneska v současnosti máme nějakých 14 družstev, 220 aktivních členů, 180 mládežníků, 31 trenérů, 4 akademie při základních školách, to znamená, že na každý základní škole máme kroužky, které si vedeme. Spádová oblast Kutná hora pro představu, 20-tisícový okresní město, kde na jednu stranu je Kolín, na druhou stranu je Čáslav. V Čáslavi žádný florbal není, takže tam máme nějaký dosah do toho okolí. V Kolíně florbalový oddíl je, takže ani nemáme jako cíl jim tam do toho nějak jako zasahovat a zřizovat něco jako dalšího. Významný, jak se to tady jenom uvádím, vlastně pak jsme se dostali v roce 2018 i díky hale, že jsme byli schopni jako odpořádat Superligu s vlastníma lidma, s vlastním zázemím, pořádat nebo spolupodílet se na pořádání na soustředění thajské reprezentace a tak dále. Je to Dominik Hula, FBC Rakovník, čeká na připojení ano, do místnosti.
Vidím to, já jsem si byla, takže už by tady měl být. Díky. Dobrý. Tak. Organizační struktura. Jak vypadá dneska? Dneska máme pětičlenný výkonný výbor toho oddílu. Mám na starosti nějaké jako řízení toho klubu. Máme místopředsedu, kterým je Honza Dojčák. Naprosto perfektní člověk na finance. Já, když něco nevím, zavolám mu. Má perfektně vedenou jako knihu, tyhle ty přehledy, všechno, tyhle ty finanční toky, to jde přes něj. Zároveň je to člověk, nedělá účetnictví. On to zpracuje, udělá nějakou tu pokladní knihu, nebo jak se tomu říká, a předáváme to účetnímu. Jo? Podvojní účetnictví nedělá. Dalším členem výkonného výboru je Martin Blahník, který je šéf-trenér. Tam je to podle mě jako jasný, k jeho náplni, co on má zase na starosti, se dostaneme. Pak je Martin Němec, který má na starosti marketing a sponzoři. S tím jsme začali před 2 rokama. Taky je to určitý jako prošlapávání cesty na malém městě a tomu se taky určitě dostanu. Pak máme vlastně poslední člen je vlastně Vaše Krajina, který je zároveň prvním zaměstnancem oddílu a je to takový ten výkonný manažer, který vlastně dělá tu sekretářskou činnost, do toho dělá další věci, které vám vlastně ukážu. Tady je nějaký organigram, jak nám vlastně jako, co kdo má jako na starosti. K tomuhle se za chvilku dostanu podrobněji. Vlastně mě dostali jste to i v té prezentaci předtím, ale zase třeba u toho šéf-trenéra se zastavím. Dneska to máme udělané tak, protože nemáme full-timeového člověka, což podle mě šéf-trenér v takhle velkém oddílu, jako už jsme třeba by měl být, tak jsme to vyřešili tím, že šéf-trenér má pod sebou 5 hlavních trenérů. Každý hlavní trenér má pod sebou trenéry a potom jsou až asistenti. Znamená, vypadá to tak, že máme šéf-trenéra, pod šéf-trenérem je jeden hlavní trenér, který má na starosti přípravku, mini přípravku, nad ním je další trenér, který má na starosti mladší žáky, pardon, elévy, mladší žáky, strže, a nad ním je člověk, který má na starosti, zase další hlavní trenér, který má na starosti dorostence, juniory, a pak je hlavní trenér, který má na starosti muže. A tyhle ty lidi mají pod sebou trenéry. Třeba u mini přípravky, u přípravky, ten trenérský tým tvoří nějakých 11 lidí. Je to srozumitelný? OK, děkuju. Tak. Tady vlastně vidíte ty kompetence, jaký kdo v tom oddíle má. Třeba strašně dlouho nám trvalo, než jsme vytvořili nějakou koncepci oddílovou, sportovní vizi a tak dále. Využili jsme k tomu hodně nám k tomu pomohlo i jaro, kdy my jsme šli tou cestou 3, 2, 1, ještě jednou. Šli jsme tou cestou, že já jsem kdysi někdy v roce 2013-14 vytvořil první sportovní koncepci oddílu. Vytvořil jsem ji, poslal jsem ji všem a tím to pro mě jakoby skončilo a bral jsem to za vyřízenou věc. V momentě, kdy jsme měli jako uchopenou nějak. Když jsme se pak bavili o nějakém jako sportovním nastavení toho oddílu, třeba o nastupování dětí, mladšího žáka ve starší kategorii, ve stržích, jak často, jestli jo, ne a tak dále, tak jsem vždycky říkal, ale kluci, my to máme jako v koncepci, kterou jste odsouhlasili. Jo? Ale dostal jsem se vlastně k tomu, že tu koncepci pořádně jako nečetli. Takže teď jsme šli, nebo loni, na podzim, kdy jsme ji začali tvořit, a díky tomu covidu, kdy vlastně soutěže stály na jaře,
tak jsme ji jako dotvořili, tak jsme šli tou cestou obrácen. Vzali jsme výkonný výbor plus ty hlavní trenéry a začali jsme tu koncepci tvořit společně. Takže jsme se jednou měsíčně sešli, dávali jsme jakoby dohromady, co by to mělo obsahovat, co daná kategorie by měla umět, co by měl být výstup v té dané kategorii. A ten výkonný manažer, ten zaměstnanec oddílu, pak to vlastně jako zpracoval, uchopil, poslal připomínka. V momentě, kdy jsme to dotvořili, tak jsme to vzali a poslali jsme to všem našim trenérům k připomínkám. Dostali jsme zase nějaké připomínky, přepracovali jsme to a až vlastně potom jsme to uzavřeli, ucelili a vydali. Chtěli jsme to prezentovat na začátku sezony v Galerii Středočeského kraje, tady v Jezuitské koleji, kde jsme chtěli pozvat všechny rodiče, členy a vlastně jakoby spojit to s valnou hromadou a tam tuhle tu vizi 2025, jaký máme pojmenovanou, prezentovat. Vzhledem k situaci, která už panovala na konci září, jak jsme to zrušili, protože v momentě, kdyby tam přišli 2-3 nakažený, tak bychom mohli pak zavřít celý oddíl, tak jsme zvolili tu cestu, že v současnosti jsme to natočili, pozvali jsme si kameramana, každý z těch členů výkonného výboru natočil část té vize a vlastně teď jim to budeme prezentovat. Jo. Jak jsou finančně ohodnoceni předseda, šéf, trenér, ekonom, stačí rámcově. Tomáši, děkuju za dotaz. Trenéři, existuje program podpory, nebo z MŠMT nám přijde nějakých 500 až 600 tisíc podle počtu členů a všechny tyhle ty peníze my vrátíme do trenéru. Takže každý náš trenér si v průměru podle toho, kolik trénuje, vydělává, já tomu říkám všimný, 2 až 3 tisíce jakoby měsíčně dostane odměnu. Za to někdo trénuje 3x týdně, někdo 4x, někdo 2x, někdo dělá asistenta, někdo je hlavní trenér. Co se týče ekonoma nebo místopředsedy, předsedy, šéf trenéra, tak my tu práci děláme jakoby zadarmo. My nedostáváme nic. Stačí takhle? Super, díky. Tak. Tohle třeba k té vizi a k těm rozdělení těch úkolů. Co je obrovsky důležitý a na čem jsme teď začali pracovat, zase pro nás to byla neoraná vesnice nebo neorané pole, kdy my jsme neuměli pracovat se sponzorama. V podstatě měli jsme jednoho, dva sponzory, byli to většinou z řad rodičů a dávali nám to, jako přišli s tím v podstatě sami od sebe, cíleně jsme nikoho neoslovovali, neuměli jsme to, báli jsme se toho. Teď máme jako člověka výkonným boru, který to má přímo na starosti, který vlastně za 2 roky rozjel fanshop. Máme nějaké jako konečně svoje oblečení, nějaký svůj merch a zároveň on aktivně oslovuje jako sponzory a přivádí. Obrovsky nám to samozřejmě pomohla hala, kdy vlastně ty kutnohorský podniky můžeme jako prezentovat v té hale. Nám třeba na divizi chodí nějakých 100, 120 lidí pravidelně, což už je nějaký jako číslo, který už pro ty lidi se stává nebo pro ty sponzory může být zajímavý. To samé na ženský, který nám postoupili do první ligy, ač administrativně, nebudu říkat, že to bylo sportovně, tak vlastně na ně chodí taky okolo 100 diváků a nějakým způsobem s nima pracujeme. Co jsme měli vlastně připravený teď na Vánoce, tak nějaký turnaj mezi firmama jsme chtěli jako odpořádat mezi těma sponzorskýma. Pokud děláme nějakou významnější akci, tak je vlastně jakoby zveme
dáváme jim VIP vstupenky, což třeba při těch velkých akcích bylo celkem nedostatkový zboží, protože ta hala má nějakých 400 sedících diváků. Zároveň se snažíme, nebo ten Martin se s nima snaží neustále být v nějaký komunikaci, takže sbírá podněty, zpětní vazby a celkem nám to funguje. A najednou z toho pilíře, který byl jako velmi malý a často jsme s ním nepočítali, tak dneska se dostáváme rámcově kolem 200 tisíc ročně, co jsme schopni získat od sponzorů, což už je podle mě celkem zajímavá částka. Na rovinu říkáme, že samozřejmě pokud přijde sponzor a což se nám třeba teď stalo, že chce konkrétně cílit na nějakou kategorii, tak se tomu nebráníme, ale primárně říkáme, chceme ty peníze na děti. Takže vlastně zase opět jakoby podporujeme tu mládež. Možná jsem to měl zmínit na začátku. Celkově to máme nastavený tak, že my jsme si vědomí toho, že jsme 20-tisícový město a pokud nezačneme sypat do Ačka nějakou horentní sumu a přivedeme 15 lidí, kteří nám tady třeba budou hrát první ligu, tak ten potenciál toho města na to v tenhle moment jako není. Takže my víme, že pro nás by byl obrovský úspěch do 5 let hrát národní ligu s vlastníma odchovancema a proto to jako děláme, ale primárně směřujeme na mládež. To znamená kvalitní výchovu mládeže a pokud někdo zase přeroste náš oddíl, což už se nám jako stalo, tak se snažíme ve spolupráci s většíma oddílama, máme to vlastně v podstatě to 50 minut do Prahy vlakem, tak vlastně toho mládežníka vystřelit vlastně do toho oddílu. Naopak jsme jako třeba často v tom i aktivní, že říkáme, hele, máme teda velmi dobrou spolupráci se Spartou, takže voláme třeba i do té Sparty, hele, máme tady kluka, který vlastně nám převyšuje starší žáky a je tam velmi dobrá podpora rodičů a dává nám to smysl v ten moment, že na konci starších žáků on končí na základní škole, tak aby rovnou plánoval třeba tu střední školu v Praze a mohl tam přijít. A my vlastně mu v tom rozvoji naopak jako pomáháme. Nikdy jsme nedělali to, tam nechoď, nepustíme tě, nechceme to dělat. Protože v ten moment ten člověk se vůči nám může šprajcnout a už se třeba do toho dílu nevrátí. Tohle třeba máme ve Spartě Michala Kareše, který teď sice nehraje, protože měl dlouhodobě únavovou zlomeninu, ale jsme 100% přesvědčení o tom, že až on ukončí studia, nebude už se moc věnovat třeba, nebo práce mu to nedovolí na té superligové úrovni tomu hraní, tak jsme přesvědčení o tom, nebo už teď on s náma spolupracuje, pomáhá nám s trénováním, že se nám do toho oddílu vrátí a zase nám obrovsky jako pomůže ten kádr zkvalitnit, přinese zkušenosti, přinese další jako pohled. Takže takhle my to máme jakoby nastavené. Tak. Spolupráce s městem. Obrovsky, obrovsky jako důležitá věc, kdy vlastně ten první hnací motor a meta někde v dáli pro nás byla jako mít vlastní halu. Mít vlastní halu v Kutné Hoře, protože nevím, jak vy ostatní, ale my jsme vlastně nejbližší halu regulérní měli ve Zruči nad Sázavou nebo Chlumci nad Cidlinou, což znamenalo 35 minut cestování. Navíc nulový zázemí domácí, nula diváci, v podstatě jenom rodinní příslušníci. Pokud jste to nabízeli sponzorům, tak pro ně jako naprosto nezajímavý prezentovat se někde ve Zruči nebo Chlumci. Dotaz. Rád bych se zeptal, omlouvám se, pokud to zaznělo, chvíli mě rušili děti. Jaký má rozpočet váš klub na sezonu, případně kalendářní rok? Nezaznělo to, děkuji za dotaz. V současnosti se pohybujeme 2 miliony 300 tisíc, 2,5 milionu máme na sezonu. Tak.
Takže vlastně ta cesta byla, nebo ten sen byl ta vlastní hala, vlastní zázemí. To zase se nestalo přes noc. Postupně jsme se k tomu propracovávali. Já vlastně, když jsem se začal zajímat o to, kde je možnost získat další peníze, kromě členských příspěvků od toho, tak jsem byl vlastně odkázán na město a zase začínali jsme z nuly. Takže nejdřív nás dali úplně jako mimo systém, takže první rok nám, myslím si, dali tenkrát jako 20 tisíc, pustili mě jako ke starostovi, ten se mnou 10 minut mluvil a pak nám dali jako 20 tisíc. Já jsem to tenkrát samozřejmě považoval za obrovský jako úspěch. Pak čím víc do toho pronikáte a zjistíte, kolik vlastně jako ty ostatní oddíly ve městě třeba dostávaly, tak jsme za to byli rádi, ale v podstatě to bylo takový jako držhubný. Takže čím víc jsem jako by se o to zajímal, tak jsem jako zjistil, že existuje nějaká sportovní komise, že existují nějaké jako městské granty, že existuje pilíř registrovaný mládeže, který podporuje mládežníky ve městě a tak dále. A samozřejmě, pokud vy se do toho nepřihlásíte, i teď třeba vznikají u nás v Kutné Hoře oddíly, teď tady třeba vznikala Krav Maga, shodou okolností klučina, který za nás dřív hrával, tak se na to přesně ptal, tak on založil oddíl a už věděl, jaký má možnosti, jak může žádat. Jo? A v současnosti my jsme jeden z nejúspěšnějších žadatelů. Dobrý, zase dotaz, děkuju. Ještě prosím jeden dotaz k financování. Pokud se tomu nebudu se věnovat později, z jakých zdrojů hradíte plnou úvazkovou pozici výkonného manažera? Děkuji. Plnou úvazkovou pozici manažera hradíme vlastně, jsme v programu PP3 od českého florbalu, což znamená, že my dostaneme 10 tisíc měsíčně na zaměstnance, což je první část toho úvazku, a druhou vlastně pokrýváme z vlastních zdrojů. Dneska máme rozpočtovaný členský příspěvky, podporu od města tak, že vlastně tu pozici vlastně jako doplácíme. Nemáme zaměstnance, aby to nezaznělo jako špatně v tom smyslu, jaký znáte, ale je to tak, jak to má dneska 99% oddílů, to znamená, že ten člověk je na IČO, je OSVČ a vlastně službu nám fakturuje. Takže on si odvádí sociální, zdravotní, my to za něj neodvádíme. To by tady asi mělo zaznít, protože tím pádem by zase ta pozice nám skokově zase stoupla a bylo by to jako pro ten oddíl zase o něco těžší to financovat. Odpověděl jsem, OK. Asi jo. Jo, vidím palec. Děkuju. Tak, jak jsme vlastně začali s tím městem spolupracovat? V podstatě v momentě, kdy se začínáte bavit s těma ostatníma sportovníma oddílama, nebo se začínáte zajímat, tak vlastně zjistíte, že každý město má nějakého referenta nebo úředníka pro sport, který to má na starosti. Takže asi ten první kontakt proběh tam a ta paní, která tady ve městě vlastně je, tak mi podala ty informace, jako má možnosti. Zároveň shodou okolností, protože jsem vlastně se kolem toho sportu pohyboval, tak mi byla nabídnuta pozice ve sportovní komisi. Nevím, jak ve vašich městech, ale u nás ve městě je to poradní orgán, do kterého po komunálních volbách nominují všechny strany, které se účastnili voleb svého zástupce. Můžou a nemusí, jo. Takže, ač já jsem jako apolitický, nikdy jsem nebyl v žádné straně, zaklepu to, doufám, že nebudu muset ani do žádné nikdy vstoupit, tak byl jsem jako nominován, byl jsem jako osloven a vlastně tím pádem jsem se stal členem sportovní komise. Co pro mě byl naprostý šok, tak v podstatě v té sportovní komisi
dřív primárně ty oddíly si hlídali svý vlastní zájmy a neměli jako potřebu cokoliv měnit. Takže Kutná Hora dřív byla zaměřená na to, že se hodně podporovaly tradiční sporty, to znamená fotbal, hokej, a dávalo se spoustu peněz na dospělí. To znamená, že z veřejných peněz se třeba dotovala fotbalová divize nebo druhá liga v hokeji a tak dále. Což my jsme postupně, zase se to nestalo, prosím vás, přes noc, postupně začali měnit. Začalo se to měnit tím způsobem, že peníze, které primárně šly do oddílů a nikdo vám nedokázal zdůvodnit na základě, čeho jsem jde 500 tisíc, jsem jde 700 tisíc, tak jsme nastavili nějaký klíč, nebo ne nějaký jasný klíč, podle čeho chceme rozdělovat peníze. A ten klíč jsme situovali na děti, na registrovanou mládež, vlastně na oddíly, který pracují s dětma. Postupně ten zase, a tenhle ten pilíř městských peněz začínal s nějakým jako rozpočtem nejdřív 500 000, pak 700 tisíc a tak dále. A my jsme nastavili kritéria, takže pak argumentace pro politiky byla, podívejte se, tohle je pilíř, kde jasně všichni vědí, podle jakého klíče se ty peníze rozdělují. A Tomáš Vicenec a Vířov. Jakou částku vyplácíte plnou úvozkovému pracovníku? Nestává se, že ten člověk má potřebu dělat časem více, což mu určitě asi nemůžete nabídnout, a jak to řešíte? Super. Tomáši, u nás platíme 25 tisíc na fakturu. V podstatě ten zaměstnanec je mladý kluk po škole, takže pro něj si myslím, že celkem zajímavá částka. Navíc on má možnost si ještě, jakoby, pokud svoji práci plní, možnost si přivydělat další činností, takže tohleto, ale my vyplácíme 25 tisíc na fakturu. Myslím si, že to není jako nějaký tajemství. Kolik členů má sportovní komise v Kutné Hoře? Martin Petrgal. Martine, když jsem začínal před 8 lety, nebo v tom roce 2014, kdy jsem měnil vlastně poprvé, tak to otevřeli úplně všem, kdo měl zájem. Takže se nám stalo, že já v prvních dvou zasedáních jsem vedl sportovní komisi o 30 členech, což bylo naprosto jako zvrácelný, úchylný, a v podstatě tu komisi to zneschopnilo. Totálně zneschopnilo, protože tam seděli třeba rodiče, no můj kluk hraje hokej a já mě zajímá, jak to jako funguje, tak tady jsem chtěl být. Ale ty lidi samozřejmě, protože ta naše komise se změnila z debatního kroužku na komisi, která chtěla něco dělat, tak vzhledem k tomu, že na ně byly jako kladeny nějaký nároky, tak to postupem jako opadalo a končili jsme na nějakých 15 členech. Na druhou stranu, a letos jsme zase začínali na 15 členech, dneska jsme na nějakých 12 členech, ale pravidelně se scházíme v nějakých 8-9 lidech, který na to mají jako čas. Navíc zcela upřímně, a dámy prominou, já se s tím moc neseru, pokud někdo jako nechodí a nepracuje, tak ho vlastně po dvou neomluvených jednáních vylučujeme. Protože pak takovýhle člen je naprosto jako k ničemu. V té sportovní komisi se vlastně začalo pracovat na tom pilíři registrovaný mládeže. Ještě tam byl vlastně dotaz od Tomáše. Tomáši, není problém, ty kritéria, já o tom teď budu mluvit, a není problém, pokud mi napíšeš potom na e-mail, tak ti můžu zaslat, podle čeho se rozdělují peníze v Kutné Hoře. Jak ty kritéria jsou nastavené. Ale já se o tom pokusím ještě mluvit víc. A ta sportovní komise vlastně postupem času změnila celou koncepci, takže Kutná Hora dneska má v koncepci, že primárně podporuje oddíly, které pracují s mládeží. Což mi na 20-tisícovým městě dává smysl. A zároveň v pilíři na registrovanou mládež dneska už není nějakých 700 tisíc, ale rozděluje se tam 3 200 000. Což už je celkem zajímavá částka. Která se rozděluje mezi oddíly a mezi děti. Dřív to fungovalo tak,
že se vzalo, každý si napsal počet dětí, to se vydělilo tím celkovým balíkem, který na ty děti byl, a to se jim dalo. A už nikdo neřešil třeba to, že příměstský fotbalový oddíl, který měl jedno mládežnické družstvo, vykazoval 150 mládežníků. Nikomu to nepřišlo jako divný, takže vlastně jako najednou díky tomu systému, který byl špatně nastavený, bohužel jsme v Čechách, vlastně všichni uměle navyšovali ty počty těch dětí. Takže oddíl, který reálně pracoval s 20-30 dětma, vykazoval 150 v smysli house numera, jo, pak to i jako se divím, že toho úředníka jako nenapadlo, že najednou v Kutní Hoře sportuje, teď si vymyslím, 10 000 dětí, které v Kutní Hoře ani jako reálně nejsou, jo. A takže to jsme změnili. Pokud budete mít někdo zájem, tak tyhle ty kritéria vám vlastně jako pošlu, jsou velmi jednoduchý. Máme rozdělený individuální a kolektivní sporty. Individuální se v podstatě dneska už velmi podobně blížej tomu, pokud někdo podáváte dotace na MŠMT, tak ty individuální sporty mají velmi podobné koeficienty, jako jsou na MŠMT. A kolektivní sporty mají kritéria následující. A to je výše příspěvku. Čím vyšší příspěvky, tím vyšší podpora města. Máme omezený počty dětí počtama družstev. To znamená, na soupisce na florbale máte 20, můžete dát 20 hráčů. To znamená, že já, i kdybych vykazoval, že v jednom družstvu mám 40 dětí, tak se jich počítá pouze 20. Dalším kritériem je výška soutěže. Z toho důvodu z dojezdovosti. To znamená, že krajská soutěž, pokud někdo hraje krajskou soutěž nebo regionální, tak to jeho družstvo dostává nějaký koeficient. Pokud hraje celostátní, dostává jinou. Zase jsme si vědomí toho, že třeba korfbal, který tady ve městě máme, nemá nižší soutěže, má v podstatě, když tam přihlásíte děti, tak automaticky budou hrát nejvyšší celostátní soutěž. Tak samozřejmě je to zase podmíněno tím, že pod tou soutěží celostátní musí být nějaká jako nižší. Pokud není, tak se to bere zase jenom jako koeficient jako krajská. Co máme ještě rozdělený, jsou oddíly, který pracují takzvaně jako na zisk. To znamená, máme tady třeba aerobik nebo karate, kdy to vedou lidi, kteří to mají jako živnost. Ty jsou zase zastropovaný nějakou finanční částkou, na rozdíl od zájmových spolků a tak dále. Takže tohle se nám povedlo změnit v té sportovní komisi. Zároveň jsme změnili granty, které v podstatě zase vycházejí z toho, že ale tam se bavíme o velmi malý částce, podporují jednorázový výjimečný akce a tak dále. Dneska díky té koncepci, pokud oddíl neprovozuje vlastní sportoviště a nemá mládež, tak žádný peníze nedostane od města. A všechny peníze vlastně tečou tady do toho, tady podle toho. Zároveň, pokud v té sportovní komisi spolupracujete s těma oddílama, táhnete za jeden pro vás, tak zcela regulérně říkám, že sportovci jsou jedna z nejvlivnějších lobbystických skupin. Nepošle vás žádný radní nebo místo starosta s proměnutím zase dámy proměnou do hajzlu v momentě, kdy tam jdete s jiným sportem nebo sám váš oddíl zastupuje 200 členů, což znamená nějakých 500 potenciálních voličů. Už se s váma zase baví jinak. Pokud jste menší oddíl, můžete jako spolupracovat s dalšíma jako oddílama. K tomu se dostanu potom, jak ta spolupráce vlastně jako u nás funguje, vypadá, a můžu říct, že dneska ve spoustě věcí táhneme za jeden pro vás. Zase nestalo se to přes noc. Je velmi dobrý vědět, pokud nejste ve sportovní komisi, je velmi dobrý vědět aspoň, kdo je ten referent a co to vaše město vlastně jako podporuje a na co vy můžete žádat. Pak existuje
zase třeba u nás ve městě je sponzoring z městských společností, kdy město má nějakou vodohospodářskou společnost, teplárenskou společnost, kde zase můžou mít nastavené nějaký programy, kde vy můžete žádat. A většinou oni jsou nastaveni tak, že to buď dávají na kulturu, anebo na sport. Nebo zase v našem případě v našem městě. Takže zase investovat ten čas do toho a zkusit si to zjistit. Nebo pokud máte někoho, kdo to pro vás v tom oddíle může dělat, zaštítit, rozhodně doporučuji. Tak. Zase, jak spolupracujeme s městem? Vazby na regionální politiky můžou být přes rodiče, přes sponzory. Určitě si určí člověka v oddílu, který tyto kontakty bude budovat, nebude se bát ty politiky kontaktovat, mluvit s nima. Moje zkušenost zase je, že na té regionální úrovni v 90% jsou to slušní lidi, kteří mají zájem to město někam jako posouvat. Jo. Může se samozřejmě stát, že jste na větším městě, že už prostě jsou to takzvaní jako profesionální politici, který už jako hájí zájmy někoho jiného. Tohle je jako hodně specifický město od města. Ale určitě byste měli mít, co jsem koukal vlastně na ty oddíly, tak to jsou celkem Jičín, Havířov, Soběslav, to už jsou jako oddíly, kde bych se nebál toho mít Žatec, někoho, nebo určitě bych chtěl mít někoho, kdo se o tohleto na tom městě stará. Nebo kdo ty kontakty a to zapojení buduje. Dneska my máme vlastně, já jsem zároveň předseda sportovní komise ve městě a samozřejmě zase pak ta sportovní komise je poradní orgán, že spoustu materiálů nám to město nebo rada posílá, diskutuje s náma. Vlastně místo starosta, který je pro sport, tak je pirát, takže on i chodí na ty dneska na ty zasedání sportovní komise, takže i ty členové mají možnost se jako optát napřímo na spoustu věcí, kterých je pálí. Jo. Sportovní komise, pokud je dobře obsazená, velký tlak na politiky na regionální úrovni. Jo. To, co jsme jako vlastně udělali, že jsme změnili to rozdělování těch peněz do sportu, zbořili jsme ty staré pořádky a předělali jsme. Navíc ten systém, který pokud někdo budete chtít poslat, jak se vlastně rozdělují ty peníze na registrovanou mládež, tak my ho neustále každý rok jako upravujeme. My s tím jako pracujeme, pokud tam dochází k nějakým odchylkám, třeba nám tam vystřel aerobik, neuměli jsme ho uchopit úplně, tak jsme ty podmínky museli trošku jako přenastavit, ty koeficienty vlastně jako v těch individuálech trošku upravovat a tak dále. Takže zase nejsou to kritéria, který jsme vyfrkli a držíme od toho roku 2014 stejný. Ne, za těch 6 let se zase jako měnili. A pak ta poslední věc, která mi přijde samozřejmá, pravidelně se stýkat s tím vedením města, zvát je na důležitý akce oddílu, ať oni to vlastně vidějí. My jsme třeba loni měli před Vánocema divizní utkání, derby s Kolínem, udělali jsme to jako charitativní akci. Pro mě neuvěřitelná věc, přišlo na divizi 300 lidí, vybralo se 15 000 na charitu. Když to ten místo starosta nebo starosta vidí, tak zase vám to přihrává nějaký jako body, dívá se na vás ten volený člověk jinak. Tak. Zase jenom shrnu mapování vypsaných dotačních programů, pravidelný kontakt s tím sportovním referentem města, protože třeba tady paní si to obrovsky ulehčovala v tom, že ty výzvy na finance posílala jenom oddílům, který pravidelně jako čerpali. Takže třeba vypsala se nová výzva a ona ji poslala jenom těm oddílům, který už z městských peněz peníze dostávali. Ale už jim nenapadlo
pracovat nějak jako s nově vzniklýma oddílama, že třeba takhle my jsme přišli někdy v roce 2013 o byť o 50 tisíc, ale prostě byly to nějaký peníze, jenom protože nám tu informaci nedala a my jsme to samozřejmě jako nehledali. Jo. A když jsme to zjistili jako o měsíc pozdě, tak samozřejmě si můžete brečet, jak chcete, ale je to vaše chyba. Takže zase, pokud na tom menším městě, teď to nemyslím špatně, jako je Soběslav, Žatec, máte tuhle tu možnost, snažte se jako, a není vám jako třeba ta koncepce města, to směřování financí na mládež nakloněný, snažte se jakoby s tím něco dělat, pracovat s tím. Je to běh na dlouhou trať, ale může se to jako povíst. Tak. Něco k tomu městu, ještě nějaký dotaz? Chcete se na něco zeptat? Něco špatně zaznělo, bylo špatně vysvětlené, nebo můžeme přejít ke spolupráci se školama? OK, tak já jdu na školy. Tak, jak už zaznělo na začátku, v Kutné Hoře jsou v současnosti 4 základní školy. A jak my s nima vlastně jako spolupracujeme dneska, jak k tomu jako došlo? A my jsme dneska největší sportovní oddíl v Kutné Hoře na počet mládežníků. A nestačí nám to. Fotbal třeba, nebo atletika, volejbal v současnosti změnili před 2-3 letama svý vedení a taková ta letargie, která tam byla, žili z nějakých jako historických jako historických jako mechanismů, kterým nefungovaly, tak se jako probrali a najednou jako fungují velmi dobře, takže ona občas ta konkurence je, nebo pro mě je vždycky ta konkurence i zdravá, že vás to nutí jako neusnout na vavřínek a posouvat se dál. Takže my každý rok to, co se nám jako daří, děláme dobře, tak se snažíme ne měnit, opakovat, ale zároveň i detailně zlepšovat. Jo. Začali jsme tím, jak jsme jako dostali vlastně se do těch škol a nemáme problém s žádným vedením školy, máme velmi dobrý vztahy, jak jsme toho vlastně docílili. Udělali jsme program, který my nazýváme Akademie, neplísce sportovní akademie, jsou to v podstatě florbalové kroužky, který máme na všech 4 základních školách. Jsou to kroužky pro první stupeň, někde třeba to máme zaměření na druhou, třetí třídu, někde to máme pro prvňáčky, pro druháčky, vždycky to záleží na domluvě s tou školou a na tom, na našich potřebách, kde my potřebujeme třeba doplňovat kategorie. Ty kroužky pro ty děti jsou zcela zdarma. Ty děti neplatí vůbec nic. Stačí v podstatě, aby chodili. Někde ty školní tělocvičny jsou naplněný a je tam nějaká jako tradice, takže třeba na 2 základních školách ty kroužky máme ráno, před vyučováním. To znamená od 7 do 7:45. Taky to funguje. Je tady i tato možnost. Na 2 dalších je máme normálně odpoledne, kdy my si ty děti vyzvedáváme vlastně, pokud se jedná o družinový, nebo pokud přicházejí, tak si vyzvedáváme ze družiny. Ty kroužky nám na 2 základních školách vedou učitelé, ty tělocvikáři, a na 2 základních školách nám to dělají naši trenéři, buď jsou to studenti, nebo je to někdo, kdo má jeden ten kroužek má vlastně jako zaměstnanec oddílu, má to jako důvazku a tyhle ty lidi my platíme. Regulérně je platíme stejně, jako mají hodinu pohybu navíc. To znamená, hodina pohybu navíc, teď pokud se nepletu, je 250 korun. To, co je ve školách. Takže to oni dostávají tady za ten kroužek. A to platíme my. Škola nemá žádný náklady. Domluva ze školou je taková, že vzhledem k tomu, že my děláme službu pro ty školy, tak oni nám nechávají tělocvičnu zadarmo. Jo? Když se vrátím ke spolupráci s městem, tak tady na ty školní akademie my jsme schopni napsat grant
z kterého dostaneme nějaký peníze, takže to financování těch vedoucích těch kroužků vlastně dostáváme částečně i z toho města. Pokud nám nějaký peníze zbydou, třeba v tom grantu někdy dostaneme víc, někdy méně, podle toho, kolik v tom plíři je peněz a jak kvalitní ostatní projekty se tam přihlásí, tak nakupujeme pro ně i vybavení. Takže my jsme některé školy vybavili malinkýma florbalkama, aby tam ty prvňáčci, druháčci neběhali s těma florbalkama po bradu a tak dále. Nakoupili jsme nějaký míčky, výstroje, branky a tak dále. A ty školy si vlastně jako v tomhletom, když to řeknu, jako to infantilně hýčkáme. Jo? A ty ředitelé jsou samozřejmě jako spokojení, protože nabízejí nějakou aktivitu jako navíc v těch školách. Ty děti to nic nestojí. My tam vlastně dodáváme jako spolehliví lidi, že se vlastně jako neděje to, že kroužek neproběhne a my nedáme nikomu vědět. Zároveň tady na tom kroužku často třeba zaučujeme nově začínající trenéry, že si je tam k sobě jako třeba ten trenér, který už to dělá dlouhodobě, zveme a vlastně učí. Ty děti tam primárně hrajou, prosím vás, nejde o nic jako světoborného. Nehrajou jenom florbal, dělají různé jako další aktivity, ale chodí na florbalový kroužek. Cílem, jediným cílem je, aby to ty děti bavilo. Samozřejmě zcela otevřeně, pokud to děláme dobře a máme a ty děti to baví, tak ty děti postupem, část z nich přejde k nám do oddílu. Jo? A což je vlastně jako jeden z cílů, proč my to děláme. Služba škole, dobrý vztahy se školou a přivádí nám to děti do oddílu. Další obrovská jako výhoda je v to, že my jsme to pak převedli na to, že my děláme pravidelný, já se omlouvám, případnou dcera. Tříletá, malinka. Tak se otevřel. A děláme pravidel, teď se, nevím, kde jsem skončil. Jo, děláme na začátku sezóny pravidelný nábory. Ty ředitelé škol dneska nemají problém, pominu teď letošní podzim, kdy nás do školy nepustili, nemají problém nás pustit na náborové hodiny. To znamená, že ten Vašek, který je zaměstnanec oddílu, zároveň je perfektní trenér, jde do té školy a místo tělesní výchovy na tom prvním stupni dostane jednu hodinu a dělá vlastně s těma dětma to, co my děláme v té přípravce, nebo v elévech, pokud nás pustí třeba i do trojek, do čtyřek, a dělá s nima vlastně jakoby vzorový trénink. Spousta učitelek na prvním stupni, zase nechci nikoho urážet, co si budeme nalhávat, tak pro ně je to jako v podstatě ulehčení, protože ten tělocvik moc učit nechtějí. A my pro ty děti uděláme fajn hodinu a uděláme nábor. Ty ředitele nám v tom nebrání. Nejdeme ani cestou už těch letáčků, který moc jako nefungují, protože když dáte prvňákovi, kdo má doma děti, nebo druhákovi leták do ruky, tak ho často doma ani nedonese. Takže zase dneska ty školy buď mají e-školu nebo bakaláře, což je elektronický systém žákovských, u nás teda v Kutné Hoře to mají všechny školy, a ten ředitel vlastně těm dětem, kde proběh ten nábor, ten leták posílá elektronicky. Takže ten rodič ho dostane vlastně do té elektronické žákovské v komunikaci s rodičema. Letos jsme měli připravený ještě to jsme okoukali, myslím, od Toma Štěpánka z Děčína, že jim dáváme, nebo od Michala Hanslíka z Písku, že jsme nakoupili i potiskly náramky. Takový ty gumový na ruku, FBC Kutná Hora s kontaktem. Takže to byla další jako možnost, jak jsme mohli vlastně ty děti a rodiče oslovit. Takže vlastně já bych to nazval takovou jako symbiózou, jak my s těma školama žijeme tady v tom. A v té spolupráci. Co děláme navíc, tak vlastně existují školní soutěže ve florbale, každý okres vlastně pořádá pod záštitou
ASŠK, což je Asociace školních sportovních klubů. A my vlastně máme kontakt na toho předsedu a všechny florbalové soutěže, které na okrese Kutná Hora probíhají, nebo v Kutní Hoře, pardon, ne, v Kutní Hoře, tak my zaštiťujeme. To znamená, že buď dřív do té biosky, nebo dneska do té nové haly, přijdou ty učitelé, my to celé pořádáme a zajišťujeme i rozhodčí. Takže ten učitel vlastně přijde a jenom si trénuje nebo koučuje, říkejte to, jak chceme, některý učitelé řvou na ty děti a vlastně my jim ten turnaj pořádáme. Zase pak nikdo nemá problém s tím, že třeba u těch starších, kdy v momentě potřebujeme doplnit dívčí kategorie nebo rozjíždíme holčičí kategorii, dát jim leták nebo ten člověk, co tam od nás oddílu na tom turnaji je, tak vzít si kontakt na rodiče, oslovit přímo ty rodiče a funguje nám to jako velmi dobře. Má to ještě jednu obrovskou přidanou hodnotu. My jsme dlouhodobě měli jako Kutná Hora problém s rozhodčíma. Nebyli jsme schopni vygenerovat a vychovat vlastní rozhodčí. Loni, v momentě, kdy nastoupil Pašek jako ten první zaměstnanec, tak jeden z projektů, který on vytvořil, tak byly vlastní rozhodčí. Oslovil, šel vlastně do dorostenců, do juniorů a tyhle ty kluky nechal vyškolit, buď odvěz je dokonce do té Prahy na to školení, zase servis navíc, a oni, aby si to vyzkoušeli, než je hodíte jako do té vody, tak je pouštíme tady na ty školní soutěže, kde ty vlastně učitelé jsou v 90% velmi rozumní, nevzniká nám tam ten tlak na ty začínající rozhodčí, všechno si to vyzkoušej a pak mají daleko menší strach a daleko větší chuť jít pak nám pískat jako soutěže, který pořádá vlastně český florbal. Takže se nám tam dostavil ještě tenhle ten efekt, s kterým jsme vůbec původně jako nepočítali. Navíc oni si tím vydělají nějakou další korunu navíc. A zase, funguje nám to velmi dobře do těch škol, protože ty ředitelé nemají problém s tím ty kluky nebo ty holky tady na to uvolnit. Jo? Pak už jsou to často středoškoláci, ale i tam jako s tím problém není. Co vlastně jsme připravovali na letošní rok, tak je, že jsme chtěli udělat školní ligu ve florbalu. Víte, jaká je situace, vlastně od září žádný školní soutěže neběžely, takže tady to máme připravený, teď vlastně zase využíváme tu pauzu k tomu, aby se tenhle projekt jako připravil a je to další krok jako v té spolupráci se školama. Tak, srozumitelný. Chcete se někdo něco zeptat k tomuhle? Fajn. Tak. Kam jsme to posunuli dál? Loni jsme vlastně vykopli to, že jsme založili mini přípravku. To znamená, že pod přípravkou máme mini přípravku, to jsou děti 4 až 6 let, kde vlastně, když si to představíte, oni mají pouze 60-minutový trénink a 80-90% tam dělají opičí dráhy, různý jiný jako sporty, takže se tam učí házet, skákat, hrajou rybičky, rybáři, navlka, tyhle ty věci. A na konci jim dáme do ruky florbalky. Zase, oni svoje vlastní na začátku ani nemají, nenutíme, máme tam připravený nějaký malý a chvilku si jako zahrajou ten florbal, pošudlají si to. Tady je strašně důležitý, aby to ty rodiče věděli, že sice ho přivedli na florbal, ale že jsme pozdní specializace, že vlastně my potřebujeme, aby to dítě umělo běhat, skákat, hejbat se a že tohle to tam přidáme potom. A zase,
máme mini přípravku, to jsou děti, které chodí do školky, je potřeba rozjet spolupráci se školkama. Mám tam dotaz. A Martin Petr Gal, dotaz. Školní liga ve florbalu, zápasy by probíhaly místo TV, nebo jak je to, to máte vymyšlené? Ne, zápasy by probíhaly odpoledne. Odpoledne my bychom si jako oddíl pronajali halu po školních časech, kdy ta hala vlastně není využitá, třeba pátek o 14:00, a vlastně pořádali bychom jim to tam, že oni by si založili školní týmy a vlastně my bychom jim to pořádali. Namyšlený je to takhle. Tak, k těm mini přípravkám. Rozhodli jsme se pro spolupráci se školkama. Zase, u nás na městě je x, já nevím, 20 školek, možná trošku míň, ale mají jednu ředitelku, která to všechno zaštiťuje. Tu jsme vlastně jako oslovili s tím, že pro ně uděláme dopolední jako sportovní den, kde zase rozdáme letáčky, nabídneme jim tu mini přípravku. Zajistili jsme vlastně jakoby autobusy, že vlastně ty jednotlivé školky na to dopoledne jednu skupinu na 9:00, druhou na 10:30 vlastně svezli ty autobusy a udělali jsme skvělej dopolední sportovní jako den pro školky florbalové. No jo, ale co nám došlo až později, že my tam vlastně jako nedostaneme ty rodiče. Jak se dostane ta informace k těm rodičům? To dítě jim řekne, maximálně byli jsme na Klimečce, což je ta nová naše sportovní hala, ale už mu třeba nepřidá tu informaci nebo nedonese domů ten letáček, což máme jako odzkoušený, že jako jsou nějaký florbalový nábory a tak dále. Takže jsme začali vlastně řešit přesný opak, že to uděláme odpoledne a že pozveme ty rodiče s těma dětma. Ale pak se zase dostáváme do situace, že takhle my jsme zasáhli, dokážu, myslím si, že 80% předškoláků v Kutné Hoře tou dopolední akcí. Ale tou odpolední se třeba dostaneme na nějakých 15%. Takže zase to odpoledne neproběhlo kvůli této situaci, která teď vlastně v republice je, ale takhle my teď jakoby přemýšlíme a kam to teď vlastně jako posouváme tu spolupráci nebo tu spolupráci s těma školkama a jak vlastně chceme si uchopit tu mini přípravku a oslovit ty děti už vlastně v tom předškolním věku. Ta myšlenka je takováhle. Co jsme letos ještě spustili, proběhla zase 1 nebo 2 hodiny kvůli situaci, která je, tak jsme spustili i cvičení pro maminky s dětma, což znamená cvičení pro maminky od 1 do 4 nebo od 2 do 4 let, teď vám nechci kecat, pro maminky s dětmi dopoledne. Zase využití haly, kdy dopoledne v Kutné Hoře moc to využití haly nefunguje, protože ho nepostavili u škol. A zase oslovení, nabídka jako další služba, další zviditelní toho oddílu, kdy hala jde za náma a ty maminky teď vlastně byly vzorový hodiny, že se nic nevybíralo, ale budou platit 50 korun za tu hodinu a vlastně to, co se vybere, tak bude tý trenérce nebo tý lektorce, kterou tam vlastně zase jako z oddílu máme a jí to půjde jako přivýdělek jako k mateřský. Takhle to máme jako nastavený. A je to zase jako další podnět, jak vlastně jako si ty lidi zaháčkovat, jak jako zasáhnout další občany toho města s tím, že tady, hej, tady existuje nějaký jako florbalový oddíl, pojďte k nám, máme o vás zájem, chceme, abyste jako chodili k nám. Takže takhle jsme to jako, takhle to teď máme jako nastavený. Tak, nějaký dotaz k tomuhle doplnění? Bylo to řečený smysluplně. Na rovinu říkám, že nyní, vzhledem k tomu, že zase jsme to zkoušeli jednou,
teď jsme to chtěli zkoušet po druhý, nevíme, jaký by bylo, jaký je to ideální uchopení pro ty školkový děti, jestli to udělá dopoledne bez rodičů, nebo odpoledne s rodičema, jo? Tak. Spolupráce s ostatními sportovními oddíly. Zase, nestalo se to úplně přes noc. Ze začátku říkám, spousta oddílů, třeba jako házená, která už před těma 10 rokama bojovala s nedostatkem dětí, nebo hokej, kde my jsme spoustu dětí jako přebírali v pozdějším věku, protože na rovinu, když k vám přijde jako hokejista do starších žáků, tak pokud na svou hlavu, tak velmi dobře jako zapadne a často se stává jedním z nejlepších jako hráčů, co v tom týmu máte. Jo? Takže se na nás dívali jako skrz prsty, skrz tady to, někdo se s náma jako nechtěl bavit, fotbal v té době čerpal jako přes 2 miliony korun a nepotřeboval se s náma jako vůbec bavit, nezajímali jsme ho, házená se na nás dívala, berete nám děti a tak dále. A postupně i díky tomu, zase zcela na rovinu, že spousta těch vedení těch oddílů se změnilo a dostali se tam lidi kolem 30, 35 let, který vlastně jako chtěli, byli nespokojení s tím, jak ten jejich oddíl fungoval, jak ten jejich sport, jako kam se odebral a posunuli se jinam. Tím se nám vytvořilo jako velmi dobrý gro. Dneska s kutnohorským fotbalem a s jejich předsedou máme jako naprosto nadstandardní vztahy, spoustu jako projektů kopeme spolu a oni mají o nějakých 50 dětí méně než my, ale ta síla už je pak jako obrovská. To samý házená, která není tak veliká, bojují hodně s tím teď jako, ale ta spolupráce s nima velmi dobrá. Vzhledem k tomu, že tady teď vznikla vlastně jako dvojhala, tak se nám obrovsky rozjel jako volejbal, který je vlastně z nějakých 20 dětí, dneska podle mě je na nějakých 120 a bude růst. Jo. Atletika, taky velmi dobrá jako spolupráce. A vlastně zase bylo zatím jenom to, že jsme měli chuť něco změnit, takže první krok bylo vlastně jako změnit to financování toho nastavení toho města, o kterém jsem mluvil, a teď spolu spolupracujeme na dalších jako krocích. Nevím, jestli jste někdo slyšel o projektu Trenéři do škol, který běží vlastně jakoby v Praze. A ten spočívá v tom, že vlastně oddíly posílají do škol k učitelům tělesné výchovy vlastně na jednu hodinu týdně svého trenéra a ten tam vlastně jim ukazuje ten jejich sport, jak je jako krásný, basketbal a tak dále. My jsme u nás měli, jedním z autorů je vlastně Michal Prokeš, my jsme ho měli i v Kutní Hoře a chtěli jsme se do tohohle projektu zapojit. Ten projekt je jako připravený, jsme domluvený, máme to dojednaný s ředitelema všech škol. Zase díky tomu, že my už máme ty nadstandardní vztahy s tím vedením škol, takže s tímhletím projektem za tím vedením škol jsem šel zase já a na každou tu školu se mnou šel pak jako jiný předseda jiného sportu. Jo? Ale my jsme měli zase tu dominantní pozici, nebo máme tu pozici vlastně a my jim otvíráme ty dveře, my jim pomáháme. Teď my jsme pro ně tím velkým partnerem. A tohle je teď jako projekt, na kterým my spolu spolupracujeme nebo chceme spolupracovat. Tam jediným jako důležitým je, nesmíš se náborovat na té hodině. Jo? To znamená, že se vytvoří nějaký jako univerzální trička, kde není poznat, že já jsem přišel z florbalu, on přišel z fotbalu a tak dále. A vlastně mají připravený jako ty výukové hodiny pro ty děti. Zase ta myšlenka je hrozně jednoduchá a krásná. Když se podíváte, my teda v Kutní Hoře chceme jít od prvních tříd, to znamená, že letos, jakmile to situace dovolí, spouštíme ve všech prvních třídách, příští rok první a přidáváme druhý třídy a tak dále.
zase díky tomu, jak jsou to spojené nádoby a my jsme byli schopni vyjednat s městem, tak město nám ty trenéry bude platit. Ono jim ty dopolední hodiny zaplatí, vyčlení nějaký balík peněz a dá je do toho programu. Jo. Takže nás to nebude stát ani korunu, jenom potřebujeme zase vybrat dobrýho trenéra, který bude mít dopoledne čas. Může to být často jako student, kolikrát máte v oddílu perfektního jako mladýho kluka, holčinu, která je do toho zapálená a budou na to mít čas. A ta myšlenka je taková, že vlastně, když se podíváte na školku, tak ty děti ve školce jdou dopoledne na procházku, nebudou na zahradu odpoledne, mají nějaký pohyb. Hýbou se vlastně v podstatě v tom státem řízeným zařízení 2 hodiny denně. To znamená 10 hodin týdně. Když půjdou do školy a ty děti budou mít navíc třeba na druhém stupni sportovky nebo na prvním stupni tu hodinu pohybu navíc, tak se bavíme o 3 až 4 hodinách týdně. Takže místo toho, aby to stoupalo, tak ty děti posadíme do těch lavic a tam sedí. Jo? A my tímhletím chceme docílit aspoň toho, že jsme si vědomí toho, že, a to říkám zcela jako otevřeně, vím, jak probíhá ta výuka na prvních stupních těch tělesní výchovy. Zažil jsem učitele, který, nebo učitelky, který za trest na tělesnou výchovu nechodili, protože děti zlobili. Místo toho, aby je nechali v té tělocvičně vybít, tu 3. hodinu a 4. a 5. by zase ty děti poslouchali, tak jim to prostě zatrhli a místo toho jim dali třeba matiku. Nebo prostě nejčastější je to, když se budu podívat na prvostupňovou hodinu, tak se jim hodí mečuda a hrajou vybíjeno. No ale zase, jak vypadá ta vybíjena? 20 dětí se toho míče bojí, dotknou se ho 2x za hodinu a hrajou 3, který už stejně nějaký sport velmi pravděpodobně jako dělají. Takže my jsme chtěli aspoň docílit toho, že v tom našem malém rybníku trošku zase posuneme a zkvalitníme tu přípravu a ten přístup, hlavně ten přístup těch dětí, aby je ten sport na té základní, na tom prvním stupni té základní školy nepřestal bavit, neodradili, protože pak ty děti už nám nikdy do toho dílu nepřijdou. Zároveň první další kroky, který máme, je organizace nějakého společného vzdělávání, jo, v rámci spolupráce s těmi oddělami. To znamená, máme tady nadšeného házenkáře, který jsem pozval, Ježdíka s Bardou, určitě jste zažili to, ty semináře pod Čehové, a zajistil nám tam nějaké místa pro nás, pro rodiče. Naopak, my jsme měli nějaké interní vzdělávání, třeba s Kačkou Levinskou na fyzio, nebo něco podobného, a zase. Řekli jsme, hele, je tam 15 míst, 7 je pro florbal, 3 dáváme fotbalu, 2 házený, 1 atletice třeba. A takhle si jako pomáháme i v tomto. Samozřejmě není to kolikrát často jako úplně růžový, jo? To zase jako nejsme v pohádce. Jo? Kolikrát třeba když mají ty oddíly nějaký svý zájmy, tak samozřejmě k těm třenicím dochází a ke spoustě nepříjemným situacím jako dojde. To zase jako neříkám, že to je všechno jako růžový. Pardon. Takže tak. Ale co je pro nás jako nejdůležitější, že v současnosti my jsme ten lídr, který ovlivňuje to dění v Kutní Hoře, v té sportovní oblasti a v té spolupráci těch oddílů. Což je hrozně jako důležitý, že vlastně oni nás berou jako partnera, my je bereme jako partnera, spolupracujeme a určujeme ten trend, kam by se jako to dneska mělo ubírat. Co vlastně chceme postupem způsobit, a je to zase třeba na 5-6 let, třeba se nám to nepovede, je, že bychom chtěli centrum mládeže v Kutní Hoře. Protože nám tady postavili teď vlastně v roce 2018 první halu, v roce 2020 letos druhou halu, takže máme krásnou dvojhalu. A dopoledne, pokud tam nejsou soustředění, tak je mrtvá. A my bychom chtěli pak ty trenéry do škol posunout do toho levelu, že ty děti za náma budou dopoledne do té haly jezdit.
že zase budou nějaký svozy a tak dále. Ale to je hudba budoucnosti a to by bylo na další jako webinář, co my už jsme tím podstoupili a jak to jako připravujeme dál. Takže tak. Takže takhle ke spolupráci s ostatními sportovními kluby. Chcete se zase někdo něco zeptat, něco jsem nedovysvětlil, něco je nejasného? Na co jsme jako obrovsky hrdí, kdybych to měl říct, tak to, že jsme se osamostatnili a dneska máme vlastní spolek, jsme soběstační a byl to jeden z nejlepších kroků, který pro ten rozvoj florbalu Kutnýhoře jsme udělali, že jsme vystoupili z toho obrovského molochu a posunuli to vlastně tady do té úrovně. Na co jsme obrovsky hrdí, já když třeba jezdím do oddílu v rámci toho programu PP3, tak na to, že my máme 14 družstev, tak máme 31 trenérů, jo, licencované. Zase my, myslím si, že velmi dobře jako pracujeme s tímhletím a jsme tím odlišní od ostatních sportů v Kutnýhoře. Takže když přijdete do mini přípravky, tak my tam máme v kategorii 6 trenérů, v přípravce 5, u elevu 5, u mladších žáků 4, jo. U stržů jsme 3, u dorostu, u juniorů už jsme po jednom, ale věnujeme vlastně jako spoustu energie do tady toto. O ty trenéry se staráme, vlastně veškerý peníze, které nám přijdou z MŠMT, tak my těm trenérům vlastně vyplácíme tím vším, o kterým jsem mluvil na začátku. Všechny ty peníze vlastně investujeme do nich. Zároveň postupem času po nich chceme vlastně vyplnili nějaké povinnosti od toho, že budou 15 minut před a po tréninku vlastně přítomný, kdyby někdo zapomněl vyzvednout dítě, nebo prostě, aby na tohle to byl spoleh. Máme nějaký jako kodex trenéra, podle kterého by se měli řídit a snažíme se na tom jakoby pracovat. Máme spoustu mladých trenérů. Zároveň pokud u nás někdo chce trénovat, tak my mu zaplatíme veškerý vzdělávání v rámci českého florbalu, takže to jde všechno za náma. Že on si neplatí trenérskou licenci. Třeba to, co nabití, když jdete na Dčko, co váš 100 000 korun, tak platíme my. A zároveň platíme i ty trenérské licence. Že oni neplatí tu 500 každý rok, kterou vlastně musíte znovu nabít pro to, abyste plnili aktivně povinnost. A co nám obrovsky pomohlo, a zase, vzhledem k tomu, že jsme spojili síly s volejbalem, s házenou, i ten fotbal nám v tomhle tom obrovsky pomohl. Tak konečně v Kutnýhoře vznikla hala a v roce 2018 nám otevřeli slavnostně halu. A zase je to úplně jiná práce s tím, že máme vlastní zázemí, máme v hale vlastní kancelář. Je to obrovská jako pomoc. Takže a zase jako se to nestalo přes noc. Ještě jsem mluvil o těch trenérech, tady je vlastně nějaký jako kodex trenéra, který vlastně my máme. Zároveň platí, že pokud třeba vy řídíte ten oddíl a spousta těch, nebo část těch trenérů nejde tou filozofií, kterou vy byste chtěli, tak to kormidlo neotočíte hned. Nemůžete přijít do oddílu a říct ty, končíš, jděte. Jo? To prostě nejde. Ale jsem přesvědčený o tom, že každý rok jednoho, dva třeba lidi, kteří vám nefungují, nebo nedělají to, co mají, nechovají se tak, jak by se měli u těch dětí, tak jste schopni jako nahradit, získat pro to jiný lidi a to kormidlo otočit jako postupně. Platby trenérů, vzdělávání trenérů, o tom jsem mluvil, tady je ukázka toho kodexu. Rodiče. Vytvořili jsme i nějakou jako kodex s rodičema se pravidelně scházíme na začátku sezóny, kdy jim vysvětlujeme, proč co děláme, jak to jako funguje, kdy mají turnaje. Všechny tyhle ty věci máme vlastně jako zpracované, co by na té trenérské schůzce mělo zaznít. A vždycky na té trenérské schůzce je někdo z vedení, teda trenérské schůzce, pardon, schůzky s rodičema,
je někdo z toho vedení, aby byl schopný zodpovědět případně nějaký dotazy. Dotaz. 4 až 5 trenérů přípravky. V přípravce v současnosti máme okolo 25 dětí. U elévů se bavíme o nějakých 40 dětech. V mini přípravce se bavíme o nějakých 20 dětech. Máme vlastně v koncepci, kolik jako v dané kategorii, že třeba, já nevím, u přípravky na jednoho trenéra může být maximálně třeba 5 dětí. Takže v momentě, kdy máme 30 dětí, tak v přípravce musíme mít 6 jako trenérů. Přímo jsme si to tam jako zafixovali. Děkuju za dotaz. Tady o tom jsem vlastně mluvil, to je to cvičení vlastně s dětma. První pracovník. K tomu vlastně řeknu, ta motivace byla taková, aby se nám zefektivnila kvalita výstupů, aby ty dlouhodobé projekty, na které vlastně my jsme dělali po práci, při práci a tak dále, tak nebyl čas jako dotahovat, aby ten výstup byl kvalitní, tak vlastně tohle to jsme si od něj slibovali, zároveň má na starosti veškerou sekretářskou činnost a to. Zároveň platí, že nebude vám fungovat v momentě, kdy příští rok vstoupíte do modré skupiny a na toho prvního zaměstnance nahrnete jako všechno. Jo, ten mu dá tohle, ten mu dá tohle, ten mu dá tohle. Ty věci k tomu zaměstnanci, zase zkušenost je taková, musíte stavět tak, co to je za člověka. Jestli je to schopný trenér, dát mu do toho třeba část trenéřiny, jestli je to hlavně jako dobrý administrátor, předat mu jako třeba sekretářskou činnost, tak, aby vám to jako fungovalo. Každý ten člověk je jiný a podle toho byste to měli složit. Protože takhle, ideální model samozřejmě je, že vy vytvoříte nějakou, jako co on by měl dělat a na to si najdete vhodného člověka. Ale pokud budu vycházet z toho, že budete chtít někoho jako z oddílu, bavíme se o nějaký takový tý částce, třeba kterou máme my, i když, co já vím, na rozdíl od ostatních modrých oddílů, tak ten náš zaměstnanec je pracovaný jako nadstandardně, jo? To si jako řekněme rovnou, oproti ostatním oddílům, který třeba jako dávají o třetinu míň. A to by byl samozřejmě ideální model, že vy vytvoříte, jako, co by měl dělat a na to najdete ideálního člověka. Ale tak to není, jako ten florbal je furt jako hodně amatérský sport, budete vycházet, pravděpodobně to bude někdo, kdo se vám kolem toho oddílu motá, kdo toto, a podle toho musíte, podle těch jeho schopností, vy musíte vytvořit tu náplň jeho práce. Jo? A samozřejmě časem upravit, přizpůsobit nebo mu přidat, to už jako nechávám na vás, ale je potřeba si uvědomit, že pak spoustu času on tráví odpoledne, po večerech a i o víkendu. Jo? Takže u mě pořád platí to pravidlo, mně je úplně jedno, že jeden týden dělá 20 hodin, když to má hotový, protože vím, že další týden třeba pojede 60. Takže tak. Tak. Já jsem vyčerpal to, co jsem pro vás měl připravený. Pokud máte nějaké další dotazy, jsem k dispozici. Pokud budete mít zájem o nějaký ten materiál, o kterém jsem mluvil, klidně mi napište maila, že byste rádi tohle. Rád vám to jako pošlu. Není to nic tajného, zároveň jsem to jako vytvářel nebo spolu vytvářel já, takže jako mě nikdo nemůže nasknout z toho, že jako někomu posílám jeho dílo, takže tak. Zároveň budu rád, nevím, jestli Ive, to budeš posílat nějakou zpětnou vazbu, abyste tam napsali jako pravdivě to, co jako, jak jste to vnímali, jestli to pro vás mělo přínos, nebo jestli vám tam něco chybělo.
nebudu si to brát jako rozhodně osobně, je pro mě jako důležitý to posunout dál, protože třeba příští den to mám pro další skupinu, třeba aby tam zaznělo něco, co si myslíte, že je pro vás jako důležitý a co mě třeba nenapadlo, protože ten pohled můj je samozřejmě už trošku zase jako jiný než ten váš, nebo ta vaše zkušenost. David Lovas. Jak se dostat do škol, když tam nemáme žádný kontakt, naopak tam už figurují jiné sporty? No, dobrá otázka. Já když si to představím, já vím, že třeba, když my jsme začínali s těma školníma kroužkama, tak házená už měla takovou jako školní ligu a svaz házený platil v podstatě buď učitelům nebo družinářkám za to, že tam vedli kroužky házený. Ale i tak pro ty školy bylo zajímavé to, že mohli nabídnout těm dětem další jako alternativu. Takže já bych se rozhodně nebál jako oslovit a nabídnout jim to. Zároveň samozřejmě pak bude obrovsky těžký, když na té škole bude ředitel fotbalista, tak vás tam asi úplně jako chtít pustit nebude. Jo. To se taky samozřejmě může stát, nebo jako jsme tady měli církevní gymnázium, kde paní ředitelka nenáviděla, měla odpor ke sportu a jakákoliv sportovní jako aktivita byla vlastně jako pro ní nepřijatelná. Takže samozřejmě na takovýhle vedení škol můžete narazit, ale ta moje zkušenost je taková, že ty vedení těch škol byly otevřený, pokud vy jim nabídnete další jako alternativu pro ty děti. A nebo to zkusit přes rodiče těch dětí, co tam chodí. No. A samozřejmě ty rodiče musí být aktivní a není to jenom o tom, že se jako zmíní paní učitelka na chodbě. No. To asi taky nebude. Ale určitě je to dobrý nápad. Jo. A nebo přesně, jo, ten rodič, pokud je to menší město, tak samozřejmě každý zná každýho, takže ten rodič bude znát někoho, kdo vám může pomoct se do té školy dostat. Minimálně se s tím, jakou ředitelem stojí. Na rovinu zase říkám, teď ta zkušenost je taková, protože jsem vlastně 14 let učil, se všema těma vedeníma škol se velmi dobře znám. Teď nemá smysl za těma školama vůbec chodit. Ty školy teď řeší úplně jiné jako věci, dokud se ta situace tady neuklidní, tak se s váma nebudou o tom moc chtít jako bavit. Jo. Takže spíš jako ten projekt si jako dobře připravit, promyslet, až se ta situace tady jako trošičku uklidní, protože teď není úplně, teď je jako z mýho pohledu za těch x let nejhorší doba s těma ředitelema nebo s těma vedeníma škol cokoliv řešit.